Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Civilizace 6 a z našeho Let's Play za Aztéky. No to jak koukám, tak z přátel se stali nepřátelé. Je hrozný. Kde je ta doba, kdy jsme se všema byli kamarádi a měli dvě aliance a... To bylo dobrý. To byla hezká doba, to se mi líbilo. Teď se mi to nelíbí. Ach jo. Tak, s kým ještě můžeme? S tebou. Tady jsem to tak nějak prozkoumal, že jo, co se dalo. Tady musíme ještě sem. Tak. Filip a Pedro... Filip a Pedro spolupracujou. Ne. Pedro a Kongo, jasně, dobře. Mě trápí tyhle informace. Ale počkej, tady vesnice, sakra. Jak to, že to neudělalo zvuk? To už udělalo zvuk předtím? Ham. Máme tady nějakého špiona, máme tady tebe. S tebou jdu sem, co? Ovlivňovat Plymouth. Plymouth. S tebou mám jeden spread, takže s tebou nic neudělám. A máme 308, můžeme si koupit... Můžeme si koupit leda kulový, asi co, misionáře, 310 potřebujeme. Jsou strašný ty ťavky za to, už teďka. Co stavíme? 2 kola, 5 kol, 19, 15, 2 a 2. OK, za 2 kola se nám to postaví hodně, to je hezký, to se mi líbí. No, nelíbí se mi ale ta situace tady prostě, že my nemáme jak toho Filipa tady sejmout. A přitom bychom na to měli sílu. Já bych to zvládl. To není problém. V pohodě bychom ho zabili. Über Vorsichtigkeit sie gelobet. Zu helfen. Jo, v pohodě. Ale já prostě si nemůžu dovolit to, že Kongo začne vyvádět, že jo. Felipe, ty tak trošku naštveme. Počkej, ty se to taky nelíbí. Jak to, že se jí to nelíbí, že tam rozšiřujeme její víru? Proč se ti to nelíbí, holka? No, to mi je jedno. Proč se ti to nelíbí, klidně. Tak. Tady je jenom 1,29, tak to je až za 29. Kolik máme jídla? 42 to jde, ne? Tak. Dobře. A za 2 kola se nám do toho, super. Co dál chceme? Jak jsou na tom teda? Furt aliance, to není dobrý. Kongo se mnou už nechce mít co dělat. Už se mnou nechce mít dočinění. A co? My jsme boost za tu vesnici. Jasně. Tak. Dobře. No sois penitente. Blasfem. Já. To víš, že jo, já ti dám. Otázka je, co se stane, když on zautočí na mě. Jo, to je otázka. Jestliže Kongo bude tak. Špion. Jestliže Kongo bude se držet jeho, anebo řekne, hele, počkej, jako neblbni, zase neutoč na ty lidi, jo? To je otázka, co se bude dít pak. No a kam vás pošleme, hele, ale s těma obchodníkama? Asi Banza Kongo? No Banza Kongo nemůžu, tam už jezdí tenhle ten. Že jo? Jun Sundi.
Cundy je hezký. A 0,5 ještě tam bude. A to je hezký. A to beru. 7 kol je krásný. Tady. Prvnický. Myslím, že to je nahoře. Tak. A my pojedeme... S tebou pojedeme sem. Tak. Špion. Tady misionář. Poslední spread. Špione. Bys mohl ukrást... Prachy, ale 74% šance je docela slušný, 63% nic moc, booste nám to raketovou vědu. No, takhle, můžeme ukradnout jeden boost na cokoliv, včetně raketové vědy, takže takhle. My ukradneme prachy asi. 74% je šance slušná, zkusíme to. Tak, a co my stavíme zde? Tady stavíme commercial hub. Je to tak? Je to tak. To znamená, to můžeme boostnout, co stavíme, kampus zde, to taky můžeme boostnout, to stavíme. Tady to stavíme, tady to stavíme, co je blíž, tohle je blíž, pojďme sem. Tak, s tebou, proč ne, s tebou. Co zde postavíme? Armory pravděpodobně postavíme zde. To by bylo asi tak jako nejvhodnější. On by to chtělo lidi, že jo, aby tady byli, ale bohužel. Zde. By to taky chtělo asi postavit armory, ale nemůžeme. To už jsme postavili? Nepostavili. Market by se hodil, market je fajn. Monument by se hodil určitě. Že bychom postavili monument? Co? Potřebujeme monument? Nepotřebujeme úplně monument. A na dva culture, proč ne? Tři kola, to bude rychle. Tak. Počkej, jak to, že se nepostavilo tohle? Všude bylo dvě kola, tady ještě jedno kolo navíc. Ty kola jsou nějaký, tam je to na desetinní čárky, co? Určitě. Jakože to není úplně celé jako číslo, že to bylo dvě kola. Dobře. Tohle to potřebujeme. Tohle by se hodilo, ale tohle budeme mít hnedka, takže boom, prásk, sem, production, sem. Počkej, commercial hub stavím tady, tohle je kampus, tohle, ok, to byla chyba. Tady je tak blbá produkce a ještě housing tady chybí a všechno, že to je opravdu děs hrůza. Takže to znamená, že ty nepůjdeš sem, ale ty půjdeš sem. Tak. A to je všechno, že jo, není to všechno. S tebou se musíme hejbnout semhle a rozšířit víru. Tak. Výborně, zedismus tady začíná lehce nabývat na síle, sice z dlouhodobého hlediska přežít nemůže, ale... A nevadí, můžeme dalšího misionáře. Nazdar. Třeba ho klepne. Nevím, co chce dělat chlapec. Já jsem docela opevněn. Ale prosím tě, ty... Tady přestaň tady mávat tím svým párátkem. Otázka, co bude dělat Kongo, to je to, co mě zajímá. Tak, další trasa. Kam jsme jeli? Sem jsme jeli. Kamže to bylo? Odsaď, sem. Dobře. Vem to opakovat, proč ne. A Banza Kongo, to je Banza Kongo hezký, budem to opakovat. Jasně, tak. S tebou, misionáři. Jo, to nebyl tenhle misionář, to byl tenhle misionář. Člověk hraje rychle a zbrkle a pak se stávají takovýhle nehody. Ach jo. Tak, Texcoco dostalo dávku zedismu. To nemůže nikdy uškodit asi.
Co? Kdo potřebuje rozkazy? Jo, ty potřebuješ rozkazy. No, ale 13 kol, boom, 9 kol, krása. To už můžeme asi nechat. A pošleme tě ten kampus, bych tě poslal, co? Kde je? Tady je, dobře. Agar. Fajn. Španělsko denounclo Germany, Německo, takže to se taky hodí, když bude takhle nemít rád všechny, tak to mě nevadí, tohle, co tady Kongo s tím rytířem, co tady s ním chceš, prosím tě, co tam s ním chceš, jako. Meeting house, to se mi hodí, to je krásný, to je hezká budova, ta se mi vždycky líbila. Forbidden City by byl taky pěkný, ale meeting house je hezčí, díky. Tak, z tebe. Ale to se konvertování, my nemáme větší příjem, ale nějakým záhadným důvodem tam boostujeme prostě brutálně. Ale nic jiného se úplně neovlivňuje tady. Je zajímavé, že to Bilbao není vůbec ovlivněný Zadismem, sice má plus 2, ale není. A. Co ty? Ale... Co zde? Plus 4. Ale on ztrácí to. Plus 10. What the hell? Olala. Oh, olala. Oh, on ztrácí pevnou půdu pod nohama, co se náboženství týče. Ovlivňuje ho ještě Recife. Tam bychom mohli taky začít šířit naši víru. Zedismu. Vezmeme to přes. Tak. Poslední. A Zedismus. Zedismus vládne Jangli. Musíme ho potvrdit, ještě s tím tam musíme zajet asi. Musíme ho potvrdit. Tak, takhle. Jedno kolo. Co? 4, 3, 8, 14. To je jako všechno na dlouho tady. OK. Brazílie teda jde ve vidě jak divát. OK, Kongo chce být přáteli. To se mi líbí. Teď by mě zajímal stav Konga se Španělem. We have an envoy at our disposal. Já ti dám my leash a enacting. Ti dám takový enacting, že si z toho týden nesedneš. Potřebujeme engineering nebo enlightenment? Tam bylo něco na enlightenment, nebyl tam nějaký bonus na enlightenment? V tomhle. Enlightenment. A tohle. Výborně. Boostujeme, jsem to věděl. Tady. Devět kol. Dobrý. V pohodě. Tak, nazdár sem. Co zde postavíme? Military Academy anebo Market? Market se bude hodit. Market je fajn. Military Academy taky fajn. Housing dokonce. Ne. Ale chtěl by to postavit taky zdi silnější. Určitě. Teď se bude blížit bálka, takže postavíme zdi silnější. Tak, Suzerian bychom měli určitě dát Amsterdam. Co oni mají za questy vůbec? Máme dva envoje. Koho Suzeria? Přeslav, hele. Producing units. Proč ne? Za jedno dostaneme culture. Ale soul, hele, jedna soul, ten science. Ten science by se hodil. Production, Suzerianem ten, Amsterdam. Jasně, výborně. Máme bonusy. Tak. A... Dáme vědu. Dáme science. Dobře. Ty sem. Ich verstore meine Feinde. Jo, on to nemá rád, když my se paktujeme s městskýma státama, jasně. Jo, počkej, ty už jsi tady. Jak jsi tam dojel? Aha, OK, tak proč ne? Dobře. OK, potvrdíme. OK.
Tak. Kde je ten stavař? To trvá teda pekelně dlouho. Tomu to trvá pekelně dlouho. Selnada uhrali Španělsko, denounclo Brazílii. Ulala. OK. A Viktorka mě taky denouncla, všichni mě denouncujou. Všichni ne, ale Viktorka s Filipem. Viktorce se asi nelíbilo, že jsem jí tam šířil zedismus, ale ona pozná, že zedismus je tou pravou jedinou nejlepší vírou, která může býti a existovati. Myslím si, že bude ráda ještě. Tak jo, a já jsem si chtěl podívat, proč sem jde bazooka. Ty naše povozy s velbloudem. je to velbloud asi. Jo, je to velbloud. A i bazooka. A nep. Felipe. Felipe. To zase jako, hele, nebudeme přehánět, jo? Já, to už nechceš. Nechceš. Dobře, 9 za kolo. Tohle bychom mohli dát. Že by. Proti Filipovi jdeme, že jo? Jdeme proti Filipovi, jo. Jdeme na to. What? Počkej. Jak to, že nemám to? Proč mám Sevír? Casus Belli. Můžu Casus Belli? Já to nemám. Fuck. Jaký jsou tam? Used to declare war on player that denounces you. That you have denounced. Já můžu... Jasně. Pět kol. On mě denouncenul kdy? To se nedozvím, co? Tohle je úžasně nepřehledný systém. Ty zprávy by měly být barevně rozlišeny od toho, co je jakoby v rámci vaší diplomacie a co je v rámci cizí diplomacie. Teď si to nedozvím. OK, tak nezbývá než čekat. Jo, a můžeme Kongo pušnout do Aliance? Yes! Mocní Aztékové? Opět? Budou na válečné stezce? Možná. Ujíme. Těžko říct. Ale Anglie útočí nám Banza Bonzo, nebo jak se to jmenuje. Kongo declare war na Anglii. Ne, Kongo, ty vole! Proč jsi zase kámoš? Já měl jedno, ale to je lepší, to je v pohodě, my jsme Aliance, my nejsme... Agrarius. Used to be normal warming penalties increases... Jak zajistit... Já nemám žádný casus belli, nemám prostě... Tady jsou prostě svír, co jsou jako vážný následky.
Abych potřeboval Holivor. To já vím, že to ne to, ale... fucking hell. To mi kazí plány tohle, ale upřímně. To mi teda upřímně jako hodně kazí plány, jako. Či vole, nekecej. Piráti mi zabijou skauta. O. To není dobré, to není dobré, to je blbé. Kolik je tam kol? 12? 10 kol to sebralo, what the... Mi přijde, že to dělá náhodně, ty vole. Co to je tohle z toho? Řecko. Horácio Nelson se plaví za Řecko. No, už jsem viděl asi horší věci tady. Hele, ropa. No, Brazilec má ropu. Co tady těch dolů? Ty kráso. Tady těch dolů. A já mám... Prd. Úplný, naprostý prd. Tady mám důl nějaký možná. To musíme zabrat asi. Tady populace je jaká. No, populace je taková, je to na prd. Nějaký políčka. Tady nic nepostavím už asi, co? Hele, čokoládu budu mít. Já budu mít čokoládu. A nemůžu to koupit rovnou? Proč to nemůžu rovnou koupit? To chci rovnou koupit, to nechci to. Můžu to rovnou koupit, tady to můžu koupit. No, za 230. Potřebuji šetřit peníze na válku. Potřebuji šetřit peníze na válku. Tohle není dobrý. Dáme misionáře, ale. Tak. A půjdeme rovnou ke Španělovi, ale on mě ho zabije. To je problém. Vyprovokujeme ho. Co kdybychom se hejbnuli s jednotkama třeba jako takhle. Jo, víte co, taková jako mírná provokace. Já s tebou nechci nic dělat. Musíme totiž, jednak já potřebuji peníze na jednotky, jakože budu kupovat, a jednak potřebuji peníze na upgrade jednotek, takže musíme upgradeovat tady ty šermíře. Okay. Tohle nechci prohazovat, ale prohodíme tohle, tak uvidíme. Jo, jestli to bude mít nějaký vliv, ten přesun jednotek na hranicích, jo, oni vždycky jako mají taky ty keci, jako přesunete moc blízko mých hranic své jednotky. Tak já mu řeknu, a co, tak si hleď svýho, kámo. A ten Nighter stále nikdo nezabral, jediný Nighter tady, nebo jeden ze dvou, já mám ten druhý. Ale tenhle jste nikdo nezabral stále. Hlavně, že mají ropu, to je těch dolů, ty kráso, São Luís, to je město a Recife. Jdeme dál, potřebuji teďka řešit tu diplomatickou situaci, to je taková brutálně zapeklitá ty vztahy tady. My Madrid můžeme dobít jako scoutovi. Madrid můžeme dobít easy peasy, jako to není problém. Není žádný problém. Tohle můžu postavit coal mine, jenže já nemám potřebu tohle z toho prvé. Workshopy, tři workshopy. Stavím někde nějaký workshop, nestavím, že jo. Samozřejmě ne, protože to trvalo strašně dlouho, takže to nestavím, takže to je zbytečné. Takže jdeme na tohle. Tady produkce Military Academy, pravděpodobně housing, to se hodí zde výtečně. Co je tohle z toho? Zimbabwe. Jenže já tady nemám místo, no, to jsem si pěkně zabydlel. To je to, že já neznám takový ty... Přesně takový, jakože tenhle wonder může být postavený pouze na políčku, který sousedí s tímhle a je vedle tohodle a bla bla bla. Jakmile tohle lidi znají, tak mají prostě vynikající výhodu v tom hraní. My počkáme tady a příští kolo se tam půjdeme a dáme tam jeden spread. Na co to můžu? Kavalérie, ok. A proč mi to přesouvalo sem? Jo, stavař. Jedno kolo, tak to nic. To nic nechci. Já jsem to zkoušel, to zkusím ještě. Nemůžu boostovat budovy v distriktech, ok. Ne, pro jistotu. Pro jistotu, jestli to je opravdu
tak jak jsem si myslel, že to je. Farma, tady už máme farmu postavenou, tak to můžeme smazat. Tady chceme Holyside, tady chceme District, tady chceme taky District. Takže jdeme semhle, tady počkáme. A to už boostovat nebudu, jedno kolo, fakt ne. A ty, prosím tě, rychle někam pryč, protože to není dobrý. A tady se děje co? Tady se děje stále, že máme Egregius. S Kongem je kámoš. My bychom leda mohli zaútočit na tu, na Viktorku. S Brazilcem. To je taky možnost, ale. Brazílie odsoudilo Německo. Jo, Rockefellera. Velkého obchodníka Rockefellera. Ohu, ukradli jsme 74 zlaťáků. Výborně, opakuj cestu asi do Madridu, proč ne? Madrid je fajn. Tak, tady postavíme District, až budeme mít větší populaci, to je jasný, ale teďka tady postavíme asi library, výborně, s tebou budeme něco krást, nebudeme nic krást, ale vyzkoušíme tohle. Už 63%. Olela, to není moc velká šance. To není moc velká šance. 63%. Můžeme změnit misi. Můžeme změnit umístění tady. A promotion. Oh, máme promotion. What? Siphon funds. As if 2 levels more experience. Oh. Disrupt rocketry. If this might. Chci prachy. Tak, to vyřešíme takhle. Příště asi přesuneme někam jinam. Možná ke Španělovi, nebo k Anglii, nebo něco takového. Vy, hoši, zůstaňte asi tady. Vy teda přejďte. Jak to, že je jedno? What the fuck? Actually? No way. To jsem nechtěl. Tak nic. Oni přijdu, ale. V tom případě. Oni v tom případě přijdu. Co to bylo za zvuk? Oh, shit. Spojenec. Ten doplnil, dokončil. Dokončil rakety. Ne, tak to se víceméně blížíme ke konci asi. Tak, máme to sem, všechno do vědy. Jasně, opakuj to. Hele, hoši, vy běžte asi spát, protože s vás teďka úplně nepotřebuju. OK, jdeme zpět. No, tebe chci, ale co s tebou? Oh, jo, Steel Boost. Oh, výborně. Zkusíme tohle. 74%. Tak, no a jak jsme na tom teda s těma? Problém je, že zde nepíše. Co je to všechno za postihy? To mě trošku vadí. My nejsou v Alianci, to je fajn. Počkej, Kongo válčí s Viktorkou. Brazilec neválčí. My se všema... v podstatě nikomu nemůžeme vyhlásit válku. S tebou ty seš kámoška
Akorát s Kongem. Ty jsi kámošníkem, já zase nechci se moc kámošit s těma zeměma, které nejsou kámoši s mýma kámošema. To bychom pak nebyli nikdo kámoši a já bych na tom byl úplně nejhůř. Kongo sype jednotky do Plymouthu, což je... OK, přestaň mě tady pochlebovat. Ty chceš obchodovat... Nechci s tebou obchodovat. Tam to byl ten bonus, to je bonus, ne? Bonus materiál, nebyl to luxury. Je to luxury, sakra! Prkínka. Tak nic. Myslím, že to je bonus, Merkury, že... Jak to, že je luxury? Že má být bonus. Hele, on mi ho nezabil. To je fajné. Tak, jdeme zpět. Tak, víte co? Já nemám prostě možnosti, jak vyhlásit ty války. Kde dostávám, sakra, když jsem to měl, když jsem hrál za Němce a hrál jsem taky náboženskou frakci, tak jsem měl možnost vyhlašovat svatý náboženský války. V rámci čeho ale? To bylo, sakra, kde jsem to dostal? Bolšoj? Bolšoj teatr. Kde jsem, sakryž, dostal možnost? Vyhlašovat náboženský války. Jo. Tady to přidává Casus Belli Colonial War. To už je moc daleko. Další špion. Sakryž. Tady? Ne, pastures improve on food. Co to je pro boha? Locked belief. Jak to, že to nemůžu? Dobře. To uděláme příště. Okay. To uděláme příště, tohle z toho. Jo, dobrý. Tak jo, hledajte se. Dobré všechno. Já musím vyřešit způsob, jakým dobiju Španěle, protože musíme vymyslet, jakým vyhlásíme válku, takhle by to nešlo. Madrid chci. A jinak to nebude. Tady můžeme útočit sice na Viktorku na Plymouth, ale to je tak blbě přístupný, že již teoreticky není, no. Můžeme poslat jednotky do Amsterdamu a z Amsterdamu tam zautočit krása. Ale zase, u ní je stejný to, stejný problém. Tady si ještě koupíme misionáře, tak výborně, ještě můžu druhýho, ale to necháme se na příště. Ale prozatím já vám tak moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video. Z Hry civilizace 6 a z našeho let's play Aztéky a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště, tak čau.